dva, nevím, když jsem co jsem jako přehledl, co jsem říkal do lékárny, no do lékárny, nebo já nevím, pičo, vole, že jsem prohodil cihlu lékárnou, vole, nebo že jsem chytil toxickou, tak jsem vykradl další lékárnu, kámo, nebo se ptejte na cokoliv, teď mi tady klepali fízdy, vole, ptali se na něco. Měl, že se ptal na jiného člověka, takže to bylo úplně ready. Máš řidičák? Bracho, nemám, fakt nemám, kámo. Zrovna já, měl jsem nabídku, kámo, ještě, že to nestalo to, když se stalo osmičku, tak jsem měl nabídku na řidičák, jakože mi ho babi zaplatí, ale jsem řekl, že ho prostě dělat nebudu, kámo, protože za prvý to není tak jednoduchý. Musíš se prostě učit a já už nejsem v té fázi, kde bych se jakoby rád učil. A vole, za druhý vole, člověk, co bere tolik benzodiazepinu, nebo tolik benzodiazepinu, no jako jo, 6 mg denně je docela dost. Tak já mám. Dneska mám v sobě víc vole, protože nemám co dělat, chci streamovat. 6 lidí to jde. Tak vole, píčo, prostě řidiček pro mě není jako to, já chci spíš jako řidič, no. Upřímně, co si budem. Zdár smile, když jsi teď byl dlouho bez benze, jako nechtěl si zkusit přestat úplně, určitě by ti to prospělo. Kámo, to jsem chtěl říct. Že já bych třeba na tu psychárnu, ne teďko, jako teď jsem byl pár dní jenom bez benzáku, třeba 5 dní, vole. Ale vole, když jsem byl bez benzáku, kámo, jakoby na té psychárně třeba měsíc, kámo, nebo ne, hovno, měsíc, pak už jsem tam bral otýpka, který to vyplýval z držky a dával mi to vždycky deriváče. Tak vole, já bych tam klidně chodil, kámo, to je jak hotel, vole. Ono člověk si pak řekne, že já chci pryč, ale všichni chtějí pryč, co nejrychlejš. Ale vlastně potom, když jdeš ven, tak si uvědomíš, jaký je to stres, kurva, píčo. A vole, já bych tam klidně jakoby jednou za vždycky třeba měsíc bych makal a pak bych měsíc byl klidně na psychárně. Mě bohužel takovýhle věci nejdou, ale jako klidně bych to dal takhle. Protože vole, kámo, tam se pročistíš jak zmrt. Sice to není úplně příjemný být střízlivý, ale tam to není zase takový stres, aby se to byl úplně v hajzlu. Když jsem si tam našel kámoše a začal mi dávat ty půlkový reveček, to bylo dobrý. Tak jsem si tam měl krásně, kámo, vlastně. Ale jakoby, ale stopuješ ten čas tím, víš co? Vydával se jenom psychiatrie freestyle. A kámo, ty nemají tolik zhlédnutí samozřejmě, protože jsou to prostě jakoby jen tak moje na zábavu prostě udělaný píčoviny, víš co, prostě. Pro zábavu prostě, víš co. Jen tak, abych prostě na telefon jsem zkoušel tam autotune z programu, který úplně govnu, že jo. Tak je to jen tak na zábavu, no. Ono se závisí na nikotinu, vídu a celkově víc látkek. Rece vzádnu a benzo jsou už horší. No, určitě by... Že by se těžilo líp, jako kdybych neměl vůbec benzáky. Bracho, já nejsem ten typ, který by bez benzáků byl rád. Já jsem normálně úzkostlivý člověk. A vůbec jako tohle to ne. Dáváš ještě krotom? Kam byl jsem na tom rok závislej. Nejdřív mi to dávalo stavy, že jsem byl fakt jako raketa. A píčo... Pak ale už to bylo slabší, ale pak se s tím no nějak seknul, že jsme brali s Adamem Perno, vole, v Budějovicích. A vole, já jsem prostě jenom ležel u baby v posteli a už jsem mrdali to řešit prostě peníze na kratom, kámo. Tak se s tím seknul, ale by to úplně jedno. Je mi to úplně jedno, okrát prachy navíc. Osm lidí. Tak se teď se ptejte, ať máme co říkat. Měl jsem si rovnou koupit ten tabák, píče, vole, teď je toho tři prdele. Tak já můžu si dát cíku, když chci, jenom to musím ubalit, no.
bubna hrabrska, smajlik čevos, čevos. Kámo, dal bych si kratom, ale kámo, kdyby mi ho někdo nabít zadarmo. Teďkon už za to prachy dávat nechci. Píčo, ten PSK-ový tabák je fakt dobrý, vole. Fakt jako chutná mi to. Se do bledí. Použij, když nebá. Jako kratom. Kratom je jako dobrá věc podle mě, ale... Ale benzodiazepin je lepší a pregabalný. Jenom se to člověk musí naučit trošku uvídit. Aby ti pak nedošli. No no. Chabers.cz pomůže. A co to jako je chabers.cz? Kámo. Zkoušel jsi někdy psychodelickou terapii nebo něco takového, ono tě LSD nebo třeba i houby můžou narostat dlouho pomoct od úzkosti, ale není to tak jednoduchý. Kámo, je LSD, já jsem zkoušel úplně všechno upřímně. Od trávy až po herák a kámo, ty psychedelika jako jsou, je to prdel, vole, moc mě to nebaví, upřímně, houby. Houby, vole, LSD, tak mě to moc nebaví, prostě, no. Já v autoškole na jízdách nebyl ještě ani jednou bez kratomu. No to víš, jo, vole. To tě najede nejdřív. Ale pak, když už to bereš rokem, tak už to jako nedává to, tak prostě, no, už prostě nevím. Uvidíš, co uvidím. Chabr.cz. Tak mi to řekni, vole, já se na to nebudu koukat, já jsem líná prdel, vole. Jo, kurva, musím si podsvědět polštář, protože sedím, vole, na trému od postele, kterou mám rozbitou. Tak co opět je? Kde ten Adam skurvený, vole, jsem řekl 10 minut, vole, z tom bedá úplně. Nesady s tím letím. Párněk skurvený. Tak další otázky. Mám tady dost pivo. Dneska už 7. pivko. A jdu balit další cígo, protože kurva nemám co dělat. Tak dohnal se, tak mi řekni o co jde. A vy jste se s Adamem už usmířili? Kámo, to bylo 2 dny, co jsme byli jakoby v beefu, nebo ne, to ani nebyl beef, kámo. To jsme prostě byli vypárnění a on, když je pak vypárnění nějakou dobu, tak je agresivní, vole. Je takový furt nasranej, kámo. Ty jsi benzákamo. Takže, vole, proto s ním radši nebudu párnout vůbec, kámo, protože to prostě to ničí vztahy, víš co, prostě. Takže jsem zase řekl pohoda, usmířen se s ním, nebudu to hrotit. A nehrotil jsem to a teď jsme se nemůžeme společně. Protože je třeba, když seš v partnerství s někým, kdo rapuje a bere to opravdu vážně, což si cení, kámo, proto jsem se to taky vybral. Jako k sobě, no, jako nějaký koště bych si nevybral jen tak. Tak kámo, když to začal brát vážně, tak samozřejmě, vole, už je to partnerství, kámo, už to prostě jsme jeden gang, kámo, nějaké věci se musí odpouštět prostě. Víš jak? Asi tak bych to řekl. To je dobře. Tak, piču. Um.
to skurvenýho Adamu, ať máme o čem se povídat, kurva, na tom streamu s kurvenem. Jako jsem rád za vaše otázky, protože jich docela dost. Do píči, vole, mi to spalo. Já mám 10% píčo. Tak to budu muset dát na... No, píčo, na ten, vole. No, na nabíječku, vole. Tak to dám na nabíječku. Jedem dál. Jak to, že už nejsi v Central Gangu? Já jsem nikdy nebyl v Central Gangu, vole. Já jsem byl v Gang, to bylo dost víc než nějaký Central Gang, kámo. My jsme měli potenciál jak zmrt. Já jsem se k tomu vyjadřoval, ten Dennis napsal. On to napsal trošku debilně, jakoby, protože jako mohl jsem na to něco zdesit. Jestli jste viděli na story, že jakoby, že na no, ten rap, že je třeba velký ego, a to on nemá, a takovýhle věci prostě oproti mýmu kolegovi, co jsem byl já samozřejmě, musím na to napsat, ty debilo, vole, jaký ego, ty zmrde, vole, víš co, taky zračky nenapsal jsem, protože je to, do, je to vlastně pravda, ale napsal to trochu jako hnusně, víš co, špatně. Ale vole, je to škoda, vole, je to jeho píčovina, mohl jsem mít teďko líp. Teďko už za rok, kámo, bychom byli úplně někde jinde, kámo, dál až nějaký Central Gang, ty vole. Víš co, prostě Adam hraje Fortnite, no to je super. To je super, loko. To je super. Kdy vyjde ten tvůj track, co jsi dělal teď nedávno? Jako ten dobrý? No ten dobrý, on co už není dobrý, všechno, co vydám, je dobrý. Ne, jako jo. Ale ke konci ledna to určitě vyjde, protože už se dělá na masteru. Já se sám těším na to, jak to bude znít, kámo, a je to raketa, víš co. Prostě lidi, co nevěřili, začnou věřit, kámo, zase, a začnou dělat jiný styl, začnou dělat punk, prostě začnou dělat, kámo, rockový beaty, punkový beaty, grungeový beaty, kámo. Teď mě začal bavit, vole. Takže tak, nebudu vám všem mávat, vole, nebo perli, jenom se mávám, jen tak zprdele, vole, jen tak, aby si to, víš jak. No dál, co dál, vole, mě sede to, že jsem daleko od stolu a že si nemůžu ubalit další tříko, já mám vlastně tady tříko, vole, už ubalený, to si kokot. Počkej, popelník. Popelník, zapalovač, počkejte. A pivko, ještě se napiju pivka. Dneska se napiju 8 pivek, kámo, tak 2 tůlka, to už je fakt prdele, kámo, to je kokot. A co, mrdám to, no... Zjebal jsem ho trošku tabáku do postele, to se mi líbí. Měl jsi někdy strávy u zkusti obec stavy? Dobrá otázka, bracho. Ale poprvé, co jsem si dal bong, tak kámo, to bylo v 15. Tak kámo, jsem chytil hned holotropa a normálně jsem se vypnul a dal jsem si hlavou ze zádu o tyč, kámo. Normálně o tu píčo, vole. O železnou tyč, a kámo, zdal jsem o SpongeBobovi, kámo. A SpongeBoba rád, kámo. Doteď bych se na to koukal, to je hrozně uklidňující záležitost. A jo, podle mě ty beaty k tobě sedí. To je dobře, že se vám to líbí, nebo že se vám to bude líbit. Já teď hlavně, jak poslouchám hlavně Zilla Cameo, když jsem poslouchal Nirvana, to je moje dětství, tak mě to baví a proto mi to půjde, kámo.
Čím víc tracků takhle nahrajou, tím budou lepší a lepší, kámo. Asi tak bych to řekl, že nejvíce schovaný klíč nezmizel. Spongebob to swag, přesně tak. SpongeBob je raketa, kámo. A pak jsem zdělal, jak byl SpongeBob, kámo, s tím... s Wolf Patrickem a nejenom mě proprskával týpek. Já řeknu, co, kde, co je, vole, na píču. No, jsem se probudil, vole, začal mi volat náma, já jsem byl ještě úplně jako v tranzu, kámo, z toho tropu. A vole, musel jsem jí volat, píčo. Prost. Ostrávy, kámo. Já mám trávu rád, ale musím, protože je benzáky, a mě to bavilo, vole. Mě to baví normálně, ale musím být doma zavřený, veď. A něco třeba žrát. Nějakou chálu a na to se do toho se koukat třeba nějaký film nebo něco. To mě baví pak, ale vole, která už zase tak jako neberu, jako už to, jako dřív. Dřív jsem mluvil hodně kámo bongy, jsem mluvil vole, jsem do kolika vole, do, nevím, do kolika kámo, mluvil jsem hodně dlouho, normálně aktivně, víš to denně, a taky to není ale dobrý. Já z prvního kýblu zapadl na kámošovstvu za jedama. No jasný, kámo. Já třeba, když jsem si vzal první Neurol, což znamená Xanax, jakoby. Což jsem bral od Lil Pumpa, kámo. Že volá Joe Melisa, nevím, kde to je. Ale Joky. Hele, první volá Neurol. Co jsem to nemyslel, kámoš, Neurol, to je Xanax, vole, to je ta samá látka, ne? Já jsem to našel u baby, kámo, a co, fakt? Tak jsem píčo, vole, si vzal jeden, necítil jsem vůbec nic, tak jsem si vzal další tři, kámo, pak jsem šel na naště u baby, kámošce, a kámo, tam se zopat, normálně to na mě začalo najednou fungovat. A vymrdal jsem se tam, když jsem si zavazoval boty, tak jsem se vymrdal úplně v té kámošce, kočce, misce, kámo, prostě jako, víš jak ne, ty kočky, misce, prostě kámo. A kámo, rozdal jsem jí tam celý, vole, pak jsem spal s vodou v autě. Řekl jsem to babi až teďko někdy, vole, před chvílí, vole, jak to bylo, když jsem bral poprvé neuro, jako, protože ona to dobře ví, že jsem jí to bral pak, že jo. No a vole, nevím, jde to taky, vidět, prostě chápu nějaký věci, ale já to nesmím přehánět, dneska jsem to docela přehnal, přímě, ale vůbec mi to jako zase nevadí, protože aspoň mám co dělat, vole, mám úplně v prdeli, můžeme tady povídat, co chci, kámo, a je mi to upíčivo, vole, můžu jít furt dál a dál, vole. K tomu pivka tady pohoda. Dneska dám 8 pivek, chci to přehrát. Zkoušel jsem benza, vůbec mě to nebavilo, mě to uvolnilo. No jasný, kámo, mě taky poprvý, hele, když jsem bral benzáky, když jsem to zkoušel u té baby, tak mě to vůbec taky vůbec nebavilo. Já jsem říkal, piče, mě to jenom uspává, ne? A pak, když jsem to bral furt víc a víc, protože jsem si říkal, tak když už to tam je, vole, jen tak. Tak prostě jsem to bral, víš co, furt víc a víc, a pak jsem zjistil, piče, já mám takový klid, kámo, vlastně od těch mrdek všech, co mám v hlavě, kámo. Já jsem úplně nad věcí, kámo, vůbec mě jako nebolí žádný, co je, vůbec mě nebolí, vole, žádný, vole, žádný citlivý téma, to nic, vole. A prostě našel jsem ten klid, kámo. A od té doby prostě jsou pro mě benzo jako to, teď beru benzodiazepiny a pregabaliny. A pregabaliny je taky dobrá věc, ale musím za to mít ty benzáky, prostě vole, to je prostě tak uvolňující, že já to miluju. Rivotril a Xanaxi hlavně. Xanaxi nejvíc a Neuroli. Ale Rivotril jsou taky dobrý. Diazepam taky dobrý, všechny benzáky jsou dobrý, vlastně oxazepam, vole, Lexaurin, ale to musíš za tři prdele.
Ale vole, jako je to dobrý všechno. Všechno mě to baví. Co jsou ještě další benzáky, vole? Ani nevím teďko. Rohypnol jsem třeba neměl, ten už není v Česku dostupný, ten je nelegální, jo. Ten prostě přestali, jako ten to mi řekl teďko, to je to, že měl Rohypnol. A kámo, já jsem ho nikdy neměl, vole, to je škoda, vole. A měl jsem herák zase. A herák, kámo, byl dobrý, víš co, bylo to další level benzáku prostě, asi tak bych to řekl, kámo, asi další level benzáku. Jak řekl Verče, ty v tom zasekaném rozhovoru jednou, že Rivotril je trochu jako herák, je to tak, ale kámo, herák je ještě víc, no, prostě. Asi tak bych to řekl. A Rohypnol je taky benzák, já jsem myslel, že to je něco jiného. Rohypnol je taky benzák, bracho. Ale teďko není dostupný už v Česku, protože tady je nelegální. Takže tak. Nevím proč. Asi to bylo moc silný, kam jako třeba barbituráty, že jo, ty se taky vymizely. A podle něčeho se vymizí i ty benzáky, kámo, protože nevím. Oni jsou dobrý jako krátkodobě, viď? Ale pak, když je na tom člověk závislý, tak mu to dělá trošku struggle, ale jakoby zároveň nebej benzáku, tak bych to nevydržel tady na tom světě, kámo. No, ne, nevydržel, vydržel bych to, byl chcíplu ti na skurvené, kámo. Asi tak. Miluju benzodiazepiny. Proto to zmiňuji v dosterkách. Další otázky, Joži. Já si jdu napít pivka. Zase. A jedem dál. Žádný otázky. Co bych ještě řekl, vole? Já nevím, co už mám povídat, vole. Píčo, uklidil jsem si tady, umyl jsem si nádobí, což je chvályhodný. Na konci ledna vyjde nový track, raketový, už se dělá na masteru. Vyjde album, který bude čistě solo moje, ale budou tam i hosti, samozřejmě. Kromě Brosky budou tam i jiný hosti třeba. Takže udělám tam i nějaký trapový věci, ale bude to hlavně rockový a grungeový a tak dále. Takže proto to bude solo. A jinak vydáme ještě jedno album. Ještě předtím bych chtěl vydat album jako čistě s Adamem, s Bobby Sikilou. A aby to bylo týmový a to bylo první CDčko, těch bych udělal třeba, nevím, 50, vole, protože teď už ta fanbase není tak velká. A kdo by si to koupil, tak super. A pak se to rozdělí dál a dál, protože jsem si tím naprosto jistý. To jako nebudu nic říkat, ale kdo je tady nejvíc do obchodu a nějaký verče, ty vole, píčo, vole. Nebo nějaký, vole, nevím, ne, Izomandias, ne, to cením upřímně. To je zabiják. Ale kámo, kdybychom jeli v Neumický dál, tak už jsme na tak už jsme na brzo na podobný úrovni. Přestaneš někdy, nebo teď by si minimálně vydělával už prachy, kámo. Přestaneš někdy brát? Co? Benzodiazepiny? Spíš asi ne. Nevěřím tomu, i kdybych byl slavný, kámo, měl prachy, tak mě je úplně jasný, že ty benzáky přesto brát nebudu. Jinak ostatní drogy už neberu, kámo. Občas mě třeba si dám koncertu, víš, což je jaký stimulant, ale to prášek. Tak to mě třeba baví, vole. Ale všechno občasně, protože na mě to působí všechno hrozně špatně, kámo. I dneska jsem si dal, vole, nebo dám si ještě 8 piv. A vím, že to není vůbec dobrý.
Ceníš Tylera Durdena? Cením, je to legenda, kámo. Jako sorry, ale i když je na ulici, tak je skurvená legenda. Verče ty psal, vole, teďkon, nebo psal, vole, říkal na tom rozhovoru, já jsem to tady koukal celý, či mě to už nebavilo. Ale kámo, vím, že nějaký části, že třeba říkal, že Tyler Durden, že to bylo repovat, tohle, tamhle to, ale že je prostě na ulici, vole, takže je prostě jako víc píče, než on vlastně. Ale kámo, jako na Tylera, kámo, jako jeho fame, kámo, tak verče, ty mu nesáhni popaty, víš co, co si budeme, jako víš co. I přesto, že skončil tak, jak skončil. Takže skončil přesně Pat Brenzo, nebo už to bereš prostě jako součást života. Ber to jako součást života. Končil tu jsem taky měl příjem, že až moc zvyšuje adrenalin, takže to ani není příjemný. Nezvyšuje adrenalin, ale dopomín, kámo. Je to jak párno, kámo. O, no, kratší chvíli. A je to super. Ale každá droga sedne někomu jinak, věc prostě je tak. Já jsem se upřímně nebál nikdy žádný drog, protože jsem byl už tak fucked up, že prostě, že už to beru jako už toho piči. Takže když jsem měl LSDčko, všechno, kámo, PCP, všechno, kámo, tak herách, všechno, vole. Tak pičo, vlastně crack, vole, že jsem kouřil z pipy, vole, všechno, vole. Kokain samozřejmě, to, tak já to nebudu vyjmenovat, protože to je hrozně moc. Tak vole, nikdy jsem se ničeho nebál, protože jsem byl v piči, vole. A to je docela základ u drog takovýhle, hlavně halucinogy, nebo jak se tomu říká. Psychedelický, jo, drogy. Tak kámo, to je hlavně se prostě to nebál mít to v piči, kámo, pokud to neudělá bad trip. Dopamina, noradrenalin, no, přesně. Koukal jsem na to hodně videí o tom spíš ten dopamin. Já říkám dopamin. Prostě to je tak párno, kámo. Končí to je fakt hodně silné, kámo, když jich sežereš víc třeba. Takže prostě to je jak párno na kratší dobu prostě. No. A možná to je příjemnější jak párno, kámo, ale na kratší dobu prostě. Kolik platí za byt? Ale platím 5 000 plus energie, co znamená, že dohromady tak 6-2, což je docela dobrý. Ale kámo, je tady zima jak zmrt, když to pím, nevím, přesto mi teď teplá voda, přesto mi fungovat možná i topení, vole. Takže kámo, mě tady bylo zima jak zmrt, když jsem byl střízlivý, kámo. Teď jsem tady v dresu, vole. NHL, ne, nevím, co to je Puma, Puma. Tak vole, tak píčo, vole, když jsem tady v tričku, tak mi to úplně upadlo, protože jsem spreškovaný, vole, božrali jak zmrt. Ale jak je tady zima, jak zmrt. To budu muset, že s těma tam pořešit, ale jako vůbec se mi nechce řešit nic upřímně už. Další otázky. Ty bydlíš v Plzni? Ano, bydne v Plzni. Repovali jsme o tom v Neumický furt. Jsme byli za Plzeň. I když pocházím od Domažlic z Horšovského Týna. V Domažlicích jsem se narodil. Byl jsem nejdřív jako malý v Horšovském Týně. Tam jsem, můj táta vařič, byl párňák. A kámo, máma se od ní prostě odstěhoval, začal si podvádět totiž, vole, a tak. Prostě mám, mě se líbilo to perno, prostě mě poslal do lepšího prostředí, když to nebylo lepší prostředí, veď prostě kluk potřebuje tátu, kámo. Takže jsme s mámou mě taky straglo, bydlo jsme v malém bytečku. Žrali jsme, vole, těstoviny.
s kečupem, vole, každý den. No tak, ale vůbec si nestěžuju, bracho, protože nemám ale teď hodně ob, co se týče minulého života, kam on dělal v továrně, jako já teď, ale ještě teda lepší trošku, odkud mě vyhodili, protože jsem se rozešel s holkou první mojí a byl jsem to v prdeli, tak jsem to úplně vymrdal celý vypraškovaný, akorát jsem byl na bytě, vole, dokud mě prostě nevyhodili a co jsem chtěl říct. No a teďko mám dělat fitness trenérku, veď má prostě, už tam je docela vysoko, kámo, dělá velký prachy docela, ale možná se hodně prachu musí utratit, když se zase za to. Takže tak, ale pomáhá mi teď se všem, takže krása. Když mě dřív vodil z bytu a tak dále. Jenom protože vole, prostě byla nevyrovnané. Se ale mega zabije, jak se do tě už tak 3 roky cca. Já si tvoje jméno pamatuju, kámo. To víš jo. A děkuju moc. Do pivko. Kolik mám prosím? 36. Tak to mrdám. Tak si jdu balit cígo. Kurva. Kolik tě je vlastně 18, kámo? Je mi 18 let a už pracuju, už prostě jsem self-made. Ne, je mi 22. A bez prdele, teď fakt. Je mi, kurva. Je mi 22. Takže jako už jsem v nějakém věku, kdy mám trošku větší rozum než dřív. V 18 to byl pejný teda. Ale ještě trochu rozum chce navíc. Ale jsem v tom věku, kdy přesně začnu ty bomby, kámo. Sice to děláme celý odznovu, protože v něm vždycky se rozpadlo kurvený, vole. Kvůli Denisovi debilním posranímu upřímně a vole je mi 22, no. Řekl bych, že tak ve 24 už to bude zase na nějaký úrovni a pak už to půjde jenom dál a dál a pak už to pojede bomby jak zmrt. Kurva, jak jsem vyžadej, tak na to ani nevidím, vole. Čau, bráva. Ho. Čau, Josef. Zdravím. Tvého udělá OnlyFans, jo. To je ústý, no. Moje chtěla taky předtím, dřív, ještě když to já začal dělat stripterku, že jo, tak jsem se mi vymrdal to. Tohle asi víte. Jestli sledujete story, když má tí storyček tři prdela, bylo. Tak asi tak. Ale tady 10 lidí, tak byste se mohli ale na něco ptát. Počkej, já si mám cího. Poplnit mám tam, počkejte. Zarez, domy sik 98. Jinak kdokoliv, kdo mi chce poslat nějaký prášky, tak černý boty a špinavý Vans drogy. Den, černý boty a špinavý Den, Vans drogy. Den. Raz, dva, tři, raz, dva, tři. Něco o mým bratři. Píče, jsem tady rozsypal tabák celý, vole, jak jsem čůrák, vole. Tak to budu se zase zamest, vole. A to v prdele, vole, teďko, no, teďko to nebudu řešit.
Pičo, skurvený, vole. Skurvené gravitace. Teď to nebudu řešit, protože streamuju a venuju se vám. Škoda, že nejsi z Ústí. Bych tě pozval na buču. Píče, reprezentovat ještě Ústí, kámo, sorry, ale když to reprezentuje Central Link, tak moc, tak bych fakt nemohl být z Ústí. A tady mě lidi zvou na bučo, kámo, ale jako pozvat se na bučo, vole, to mě neba moc. A asi vyšel, ale kdyby mě teďka někdo pozval na bučo, tak by si zašel. Tak by si zašel. Píče, zavík mám taky tam, jestli mě je ty prdel, vole, počkejte. Jsem tu. Kdyby mě teď pozval někdo na bučo, tak by šel, protože mám chuť si docela zahulit. Ale jak moc nehulím, veď. Jinak mě to jako úplně, není to moje lékačka. Moje lékačka jsou benzodiazepiny, ale upřímně. Tím, co mi je nabízí, většinou moc nevěřím, kámo. Jako zadarmo. V tuhle tu chvíli. Když jsme byli v Neumický a byl jsem veď frajer, vole, slavný, jak zmrt. Tak to bylo něco jedného, kámo. Tak já musím si mohl říct o cokoliv, vole. Jo, já si pamatuju, že ty jsi měl být s Verčetou Kuličovou, vlastně to bylo. Ale řekl jsem to, jestli jsi neviděl Vítku v cestopis rozhovor, tak se určitě pust, protože zbardel, jak zmrt. Bylo to kvůli tomu, že Veržejte přijel za mnou do Plzně, no spíš za svojí holkou asi, ale i za mnou, vyzvedl mě v Ústí káře. Měl všude zlato, kámo, fakt jsem si říkal Ústí, pičo. A vole řekl, hele, vyřeš něco, mě 3 kila, vyřeš něco. Šel jsem na Hlavák, což je to nejhorší místo, kde můžeš něco řešit, tam už nic řešit nebudu. Ale vyřešil jsem tam pár noc za 3 kila, normálně, takže dobrý. Některý lidi tam nejsou úplně smrdí, veď, ale taky jsem tam potkal člověka, co mě podělal o pár noc, pak jsem za ním běhal s nožem, kámo, vyhodil mě sekuritáci s takovým nožem, kámo, víš co. A kámo, nevím, jaká byla otázka, jako. Jo, s Verčitým. No, jo, vyřešil jsem perno za 3 kilo, šel jsem za ním hned. Zase znovu, on si dal čáru tak za kilo, já jsem s ním nechal zbytek, ještě mi dal pár rybáčů. Chvíli jsme se pobavili, dali jsme fotku. Dobluvili jsme se na fitu. Trošku jsme se přeskakovali v tom, kdo je lepší, vole, protože já jsem mu řekl, vole, až se mu budeš na fíti, tak já tě rozsekám, ty zmrde. A říkal, ne, já tě rozsekám. To už by ho v tu dobu zničil, jak zmrt. No, ne zničil, ale přendal, vy, když jste viděli sami. Sami jste viděli Plzeň pod Labem, kámo. No a vole, ty tak všechno, vole, nasral se, protože jsem ve Vítkovo cestopisu rozhovoru řekl, že jsem s ním bral pérno, vole. A vole, pak mi vyhrožoval, nebo vyhrožoval Denisovi. Vyhrožoval i mě, ale viděl, že to v píči. Mi volal Šaka, vole. Vole, resetet. S tím jsem nakonec za dobře, protože řekl, pojď bytku se mnou. Ne s Verčitým, ne, já jsem chtěl, vole, bytku, ale s Verčitým, vole, protože měl. Protože, vole, prostě vím, že kdybych si to natočil a jak něm bije, vole, já jsem s ním do ksichtu, kam, tak by měl sledovanost. A se resetem, jako ne, že jo. Tak jsem řekl, kámo, ty jsi tak o 2 metry větší, vole, no to ti mrdám, ty debil. No, vole, a prostě v tom Vítkově cestopisu, vole, se nasral. A píčo, jakože jsem tam řekl o tom pernu, ještě mi Šaka, vole, volal na Instagram, tak jsem to zvedl, byl jsem dojezdovej úplně na popernu.
A kámo, měl jsem se benzáče a volal, on mi volal, já mu říkám úplně v klidu. Ale kámo, tak jsi starší, tak mi to vysvětlí, víš to. A on na mě jenom začal, ty mrtko, ty mrtko, ty mrtko, ty mrtko. Tak jsem říkal, kámo, tak to se mnou bavit nebude, štípnu se mu to zdár, víš co. No a Denis se z toho absolutně posral a šel do prdele, víš co. Snažil se to nějakým způsobem by to jakoby jde do jiný čary. Jakože on je ten dobrý, vole. Ale byl to v tu chvíli posranek. A vole, prostě kámo, mě, jakoby jsem mu vždycky absolutně přeargumentoval na těch stories, víš co. Tak přijď Budějce, kámo, do Budějovic nejedu ani náhodou, kámo. Sorry, ale jako, někdy třeba jo, ale kámo, proč mám přijet Budějovice? Jako kvůli benzákům, kámo. To ale nikdy není jistý, kámo, tyhle ty věci a mě to tam mrdá úplně tohle to. Asi tak bych to řekl. Úplně mi to mrdá, kámo, ty Budějovice. Vyparněný, vole. Tam se mi nedělo nikdy dobrý věci. Tak čau všichni, co jste se připojili. No, tak povídejte další otázky, jestli bude další cígo, protože je to slow mode nějak. Tak vole, ještě pak vyřeším to Adama debilního, vole, protože už to asi bude jak dlouho, vole, s tady mluvím jsem pro sebe, vole, nebo ne pro sebe, dáváte otázky hodně, což jsem rád, protože mám rád otázky, mám rád komentáře, hlavně, vole. A těšte se mi nový track, protože tam bude, doufám, hodně komentářů, kámo, ten vypromuji takovým způsobem, že se to posedete. To bude mít dobrý views, kámo. Konce ledna. Takže se nám trochu do formy, kámo, fyzicky. Až ty tlustý jak prase. A vole, počkejte, to dám si tady tabák. A vole, byly na to dobrý ohlasy, kámo. I sám Adam říkal, že už mi ani nevěří, že to ve mně je, kámo. A potom letrku říkal, kámo, právě, že už nevěřil ani, že to ve mně je, vole. Ale kámo, ve mně to je furt vydeblové, vole. Jenom to mám v píči, prostě. Hlavně, kámo, lidi píšou třeba i komentáře, ty Benza tě zničili na tracky, kámo, který byl ještě za doby v Neumický, když jsem Benza nebral, ne, kámo, takže prostě jakoby úplný mrtký, víš co, prostě. To mi dává nejvíc úplně, jak jsou mimo, víš co, úplně. V tomhle tom, kámo. Jakoby. Přijde mi to srandovní, abych tak řekl. Jako. A 10 lidí furt, jako je to docela dobrý. 11 lidí, dobrý. Jedem dál. Kdyby tady byl dva lidi, vole, nebo tři, vole, jak se na to vymrdám, ale takže mě to furt ještě docela baví. Stejno, kurva, co dělat. Musel bych umývat skurvený nádobí, už jsem umyl půlku, čekám, až to vyschne stejně. Tak to prcám. Potřeboval bych někoho, kámo. Potřeboval bych už někoho, který píšou, no. Ale na to furt nemám dostatečně sebevědomí. Jakože mám tu jistotu, že tu práci zvládnu. Až tam budu díl, kámo, a budu si sám sebou jistý dostatečně. Tak už to bude něco jiného. Do té doby jeho úsmost zařeší, věru se si ho tak píšu pro prdel. A vole. No a sedí hezky.
vole, takže spíš hudbu jako celý život spíš. Když dlouho nic nevyšlo, ale aspoň uvědomte si, že i na té psychiatrii jsem si vydával sice docela dobrý tracky, ale bylo to na fond, prostě nahrával jsem to na záchodě, kámo. Vedle byl spolubydlící, nahrával jsem to na záchodě, ještě jsem nebyl ani tolik zbenzákovaný třeba. A to proto je to freestyle, prostě psychiatrie freestyle, kámo, protože to bylo jen tak pro mojí prdel, vole, prostě, protože jsem chtěl dělat aspoň něco, nějakou hudbu. Klidně bych se fakt vrátil, ale třeba až za nějakou dobu třeba vydal terky nebo album, vole, pak bych se vrátil klidně na psychiatru. Tedy to bych už pak neměl práci. A to je v prdeli. Doufám, že tam teďka vydržím, protože je fakt otročina. Já jsem si říkal, snažil o tu novou práci, ale tam mě nepřijali kvůli tomu, že mi typka napsala do píča, do výpisu ze zdravotní dokumentace astma, který jsem nikdy neměl. A ještě mi tam napsala kámo, že beru léky, že jo. A že chodila psychiatrii. Což bylo ještě horší, takže jsem tam přišel a ten doktor tam nám šnej buzerant, takový buzíček, tak kámo, ten mi řekl, vole, že můžu přijít klidně znova a že mě prostě nevezme, vole. Tak jsem tam přišel dneska, aspoň mi proplatili, vole, to co mám mu zaplatil za ty prohlídky a tak. Jsem si to koupil tabáka, ale zase to mám pochopí. Protože by byl stejně musel pak kupovat sama, nebo ne, nemusela, ale jako co si budeme, aby vydržel v té práci, kámo, tak teď mi pomáhá dost, jak má prachy, víš co. Nebo ono má furt prachy, ale nemá prachy. A mě teďka do mě dala dost, vole, upřímně. Do píči, upřímně mi zaplatili ten bejt. Ty kauce a všechno, takže za to jsem vděčný jak zmrt, že tady můžu být sám, kámo, já mám rád jakoby soukromí a samotu. Ale fakt, že po další době už to člověka jako moc nebaví, co si budem. Co tě bavilo za práci? Myslím, jako normálně rukama vydělávat hudbu. Ne, vydělávat hudbu. Žádná práce. Mě práce nebaví, kámo. Poštář. Mě kámo baví prostě. Já musím, kámo, hudbu dotáhnout zase zpátky, protože mě prostě normální práce nebaví, kámo. Já mám základku, protože jsem na to všechno vymrdal, sice jsem byl. Sice jsem byl volen na SPŠ, což znamená průmyslovka IT, vole, jsem dělal počítače, protože jsem hrál hry, že jo, v tu dobu, tak jsem si myslel, jak mě to bude bavit, kámo. Ale nebavilo mě to ani zmrt, bylo těžký jak zmrt, protože to byla fakt prestižní škola, že jo. A byly tam i přijímačky, já jsem se tam dostal. Na přijímačky a ty lidi, co se tam nedostali na přijímačky, teď už udělali maturitu, ne. Jenomže prostě já to mrdal úplně. Takže asi tak. Takže prostě jsem si řekl, že radši budu dělat někde ve fabrice, vole. Hoplá, hoplá. No a že budu dělat ve fabrice, vole. Odmakám se tam vždycky. A Smile 1000 indických follows na IG. Protože mám kámoši, který to umí zařídit, kámo. A upřímně já si to můžu dovolit, protože když jsme byli v Neumický, tak se už měl 2400, kámo. A teď, kdybychom jeli dál v Neumický, tak už mám tak 10 000, kámo. Pak jsem měl znova, kámo, skoro 3 000. To mi zase smazali, kámo, smazali mi dva Instagramy takhle.
Takže kámo, já to neberu vůbec jako podvod, já to beru jako nasrat, víš co. Prostě je to promo, kámo, je to super, kámo. Že mi může takhle kámoš pomoct ještě. Kdy budeš mít ještě nějakou, počkej. Počkejte. Jak dlouho jsi dělal ve fabrice? Jako nejdýl? Upřímně 3 měsíce. A pak jsem to vymrdal, víš co, protože mi to úplně jako rozsekalo. A teďko mi nezbývá nic jiného, než tam dělat dál. Protože mám tady být, kámo, mám tady všechno, co potřebuju. Takže když jsem přijdu z práce úplně rozsekaný, kámo, je to od 6 do 3, kámo, nevím vůbec proč do 3, pak jsem měl do 5, vole, těsně před Vánocem, ale skončil jsem docela brzo, takže jsme měli dlouhý volno. Musím si dát zase do formy, možná bych měl začít dělat teď nějaký kliky, kámo, abych se na to připravil. Ale zítra mám ranní a pak je zase víkend, že jo, takže prostě takže to nějak půjde. A kámo, i kdybych tam chcípal, tak já tam musím vydržet, kámo, za každou cenu, prostě, protože si tohle to chci udržet. Teď jsem se snažil o tu novou práci v teplárně, jak jsem říkal, tam mě nevzali, vole, kvůli tomu, že prostě jedu léky, kámo. Mě to napsal do zprávy, prostě. Uvažoval jsi, že sekneš benzos a tedy? Ano, uvažoval. Já nejdřív odpovím na to, zprávu předtím, ale vybereš mi nějakou akci. Kámo, hodně lidí mi psalo, že mi to zařídí, ale kámo, jako nic se nakonec nestalo, takže akce, jakoby já teď komrdám do té doby, no, je to stejně k čemu to je, kámo, k zábavě. Už to není jako za dob neumických, kdy prostě, když jsme tam měli plný crowd, kámo, všichni skákali, vole, píču, že jsi tam rozbíjeli sklo, týpek si rozdržel držku, kámo, o sklo, víš co. A kámo, já jsem skákal stage dive, kámo, do lidí, oni chytali, vole, úplně brali jako krále, víš, prostě. A teď, když přijde na stage, kámo, tak je to slabší o dost, kámo, prostě, protože už to není to ono, víš co, prostě, já to chci dát do jiného ono trošku teď. Takže teprve až budem spíš, tak abych to řekl přesně, až budem zase dostatečně ceněný, tak teprve tak budu, teprve pak budu, vole, akce. Nebo jestli si mě chcete někdo objednat, vole, nes, nebo nes. No, narozeniny, nebo cokoliv, vole, jsem klidně narozeninový klaun, ale kámo, není to zadarmo, kámo, zase, co si budem. Jestli si uvažoval někdy na to, že skončí s benzákama, když jsem měl psychiárně, tak jsem myslel, že to bude lepší, ale pro mě jsem se za to zase z toho kluka který moc nemluví a tak dále. A v tuhle tu chvíli, když já prostě tu crew v podstatě vedu, nebo ne vedu, ale jako jo, víš co, prostě nikdy tam není prostě šéf, jenom jeden, ale kámo, no píči. Ale prostě, když tu crew vedu, kámo, mám to prostě celý na zodpovědnost, tak prostě ty benzodiazepiny jsou pro mě potřebný. Když jsem začal vyrábět nějaký konci pneumatický, co znamená blanket flow, svek a tak dále, a tak dále, a tak dále. Tak prostě, když jsem dokopal hlavně jekince do celého alba, víš co, prostě, který prostě by bez mě vůbec nevyšlo, kdyby prostě jsem já ho do toho nedokopal, kvůli tomu, že jsem začal vyrábět nějaký, tak vole, a začal jsem být král, to asi sralo nejvíc, víš co, že jsem začal být jakoby hodně dominantní, víš co. Tak vole, to sralo. Taky, píčo,
10%, tak to dám zase na obějčku. Kurva, zase na nabíječku. A ty pičo. Prostě dokupal jsem do celého alba, bez mě by to album celý nevyšel a by mohl vyřešit taky spoustu věcí pak, protože jsem do toho nahodil, věď, prostě do toho moodu. A kámo, jo, otázka bylo, že jsem někdy přemýšlel tím, že vysadím benzáky. Já když jsem byl na psychiárně, tak jsem si myslel, jak říkám, že to bude dobrý, ale vole, já jsem zase pro mě v toho kluka, který podle mě nemluví a tak dále, a srovně to víš co. Jak říkám, já musím být teď prostě šéf trošku toho, víš co. Trošku to popohánět, kámo, protože jakoby já jsem to jako největší upřímně tvář. Tam víš co, v té naší crew a vole, musím to nahodit zase do toho stylu. A vole, nejdřív mi přišlo, když jsem mi vysadil, že to bude lepší, ale pak mi přišlo, že je to úplně govnu, kámo, tak jsem druhý měsíc, první měsíc jsem byl čistý a krásně to pročistilo. To se jo, proto bych na tu psychiatru chodil klidně i víckrát, víš co. Ale kámo, pak jsem začal brát benzáky od týpka, který prostě dostal vždycky dal do držky, vyplevnul půlkový reváč, a půlkový reváč, z toho byl úplně moc. A prostě z toho vznikly ty freestyly, vole, Brombora freestyly na psychiatrii. A prostě moje tolerance už se zmenšila, kam, proto bych tam chodil víckrát, protože se krásně pročistíš, ale jinak z benzodiazepy nemá vůbec nehodlám přestat, absolutně ne, když mi to říká hromadu lidí, vole, já vím, máma mi to říká, vole, všichni to říkají, ale kámo, nasrat prostě, víš co, kámo, já vím, jak prostě bych, že mi přežil v tomhle světě, takhle jsem trošku ostřejší. No, a co byla další otázka, Jovanetko, sexy. Ach, já prošel tvojou tyči, sexy frajer. Proč tvého tyči, sexy frajer? Protože ho zatím viděl prachy, vole. Jak kent, to je kent. Svek.